Ahoj, vítej zpátky u TIA portálu. Dneska ti ukážu simulátor, jak ho spustit a k čemu je vlastně dobrý. Aby jsme začali, k čemu vlastně ten simulátor my potřebujeme. Představme si situaci, kdy nemáme PLCčko fyzicky a nemáme se vlastně k čemu fyzicky připojit. Co potom jako dělat, jak si třeba otestovat program, jo, a tohle z toho. K tomu nám slouží simulace. Ta simulace nám nahradí fyzický PLCčko, na který já se jako virtuálně připojím a můžu tam do něho virtuálně nahrát program a on se mi snaží chovat jako to reální PLCčko, takže aktivuju třeba nějaký různý vstupy, výstupy, můžu si ten program tady spustit potom a koukat se, co se v něm přímo děje. My jsme tady teďka tam, kde jsme skončili posledně, a to bylo, když jsme si ukazovali strom. A teďka, jelikož PLCčko třeba nemáme, budeme si to takhle simulovat, tak si budeme potřebovat spustit simulaci. Jak si tu simulaci spustím? V horní pásu karet, hnedka vedle nahrávání do zařízení, mám, nebo uploadu ze zařízení, mám Start Simulation. To je pro mě tlačítko, který pokud já vlastně se na tu simulaci chci připojit, tak nejdřív musím zmáčknout, jo? Nejdřív si to PLCčko musím virtuálně zapnout. Takže zapneme. Tady už se nám zapíná PLC simulace. My si vytvoříme nový prostor pracovní. Díme si ho sem. A jak tady pracovat, jo? Já tady mám na výběr z několika PLCček, který si jako můžu tady přidat. Mám tady na výběr pomocí jakého komunikačního módu budu fungovat. A my, protože víme, že mám PLC řady 1200 navolenou, tak si ji přidáme, jo, tady za pomocí toho pluska. Tak, a teďka už stačí zapnout. Počkáme, než se nám PLCčko zapne, momentálně je ve stopu. Máme tady run a máme tady takovouhle adresu. Co s tím? Zkusíme teďka PLCčko vyhledat. Co se nám stane? Dáme connect. Máme chybu v kompilaci. A to bychom mít neměli. Jo. Pro hardwareovou konfiguraci musí určitě platit to, že nemáme zapnutou žádnou ochranu pro čtení, zápis a HMIčko. Všechny problémy máme vyřešený. PLCčko nám na pozadí běží a my to do něho nahrajeme. Down to Davis. Tak, vypadá to, že máme vše nahrané a simulace nám už běží. Mám tady vlastně rozsvícený lampy s tím, že program mi teďka běží online, že mi to běží v čase a tady pro ten program, co máme jako zkušební, si to otestujeme, že si zapneme monitoring. Tak, monitoring nám ukazuje, že funguje. Zkusíme si nadefinovat jedničku, spustí se nám výstup a vypne. Jo, takže takhle nám funguje simulace. Pokud si to budu chtít zase přepnout ke klasickému jako PLCčku, když se nám
tak tady simulaci jenom vypneme. Jo, program nám i ukáže, že se vlastně odpojil, že už není online. A simulaci vypneme samozřejmě. A tady momentálně při tom nahrávání bychom si opět zase vyhledali to naše PLCčko a nahrávali bychom do něj. Tak jo, tohle to byla simulace. A na závěr ještě tohohle videa, bude to teďka standardem pro všechny další videa, si budeme ukazovat klávesové zkratky. Vždycky si ukážeme jednu klávesovou zkratku. Dneska to bude klávesová zkratka F8, za pomocí který si můžu přidat do liney empty box. K čemu takový empty box je? No, pokud mám nějakou funkci nebo potřebuju nějakou instrukci, kterou už znám z paměti, třeba end, tak si ji sem napíšu a ona se mi tam automaticky dodělá. Nepotřebuji hledat v knihovně. Takže tohle byla klávesová zkratka pro tohle video a uvidíme se příště. Zatím ahoj.